tě jdou zeptat, jestli jsi papal. Co? Ty jsi to loni slíbil. Ale ty jsi hrozně zlobil. Čerte, Jo. ty jsi hrozně zlobil. Prej si tě máme odníst. Tak, čete, Prej si tě máme odníst. Prej si tě máme odníst. Malinka nás pustí. Jestli tě odnese. Co tak se tomu čertovi, že budeš papat pěkně? Budeš papat a budeš hodnej? Jo, budu. A budeš papat i ve školce? Budu. Ve školce, to se dozvíme. A budeš poslouchat? Jo, budu. Tak já tady takhle ten pytel schovám. A ty jsi nám to slíbil i loni. To se nesplnil. A pak to musíš slíbit, nebo čert už nebude tak hodnej. A čerte běž. Nám to Čerte tady do pekla. slíbuje Vojta. čete do pekla, Vrať tak, se zpátky. Vojtíšku, a teď pověs nějakou básničku. Povíš nějakou? Pěšatý, od hlavy až po pat. Mračí se, ubuje na každého, kdo tu je. Ježku, co ti vadí, že mě nikdo nepokladí. Tak, šikovný píčku, hele. Šikovný píčku, hele. Tak, Tak a hele. tady máš takový jeden balíček. Tak. Jak se říká? Prosím, a tady máš druhý balíček. A budeš opravdu hodný? A my si to přijdeme příště rozkontrolovat. A budeš papat? Taky. Ale a jestli ne, hele, tak určitě mi vládě na tebe, hele. Ty vystrašit, hele. Podívej se, ten čert ti nedá pokud, ty jsi mu to už Vojtíšku, musí být hodnej, hele. Musí být hodnej. A řekni já. Ježíš, a to nemůžu. Tak já ti pomůžu. Asi máš plný uhlí, hele. No, hele. Že? Nějaký uhlí tam taky bude, hele, určitě. Nějaký uhlí tam taky bude, ale... No to... A... Nesmí to být ticho, hele. Slíbíš mi to? Jo, Co? Jo, dobře, ale my přijdeme za rok a zase to zkontrolujeme, ale jo. A jestli ne, tak už si ty čerdy do toho pekla odnese, jo. Jo? Ale podívej se, jaký máme tle, ale jo. A ten kysel Vojto. No, dobře, ale poslouchej maminku a tatínka. Budeš? Tak, dobře. Ty mám babička jako malá